Takže pokračujeme v Archimedově zákonu a to jeho důsledky. Já už jsem si tady pro vás připravila, abych to nemusela kreslit znovu, nádobu, ve které máme nalitu kapalinu hustoty Rho 1. Mluvíme o ní jako první, takže index 1 patří kapalině. Do ní ponoříme těleso o hustotě Rho 2. Takže mluvíme o něm jako o druhém, tedy proto index 2. No a teď nás zajímají síly, které na tohleto těleso, které máme v kapalině, působí. Zcela určitě bude působit jeho tíhová síla. O tíhové síle víte, že ji značíte velké F s indexem G a že je to síla, kterou působí těleso kolmo na podložku nebo na závěs. Pokusím se kreslit sílu z těžiště nějakým způsobem směrem dolů. Píšu ji tady vedle žlutě, takže tíhová síla. Když máme těleso v kapalině, tak víte, že na něj působí i vztlaková síla. O vztlakové síle jsme se bavili před chviličkou. Víte, že je to výsledná síla sil na dolní a horní podstavu a že míří vždy vzhůru. Takže ji nakreslím tady směrem nahoru a označíme vedle. Takže vztlaková síla. A teď, jak ty jednotlivé síly spočteme. Začnu tou vztlakovou silou, protože to máte teď čerstvě v hlavě. Vzpomeňte, říkali jsme vzoreček ρGV s tím, že to ρ byla hustota kapaliny. Index pro kapalinu je 1, takže tady budeme mít ρ 1. Jdeme na tíhovou sílu. Když si vzpomenete před dávnými časy, tak tíhovou sílu jsme si říkali, že počítáte jako hmotnost krát tíhové zrychlení. To M je hmotnost tělesa. Máme jeho hustotu, takže připomenu vzoreček pro hustotu M lomeno V a z něj si vyjádříte tu hmotnost jako ρ krát V. Ale zase podotýkám, je to hustota tělesa, tedy ρ2 krát g krát v. Když se na to podíváte, tak vlastně ty zbylé veličiny jsou stejné u obou dvou sil, kromě té hustoty. Jinými slovy, jaký relační vztah, tedy větší, menší, rovno, bude platit mezi těmito silami, tak stejná rovnost, nerovnost bude platit mezi hustotami. No a mohou nastat tři varianty. První varianta, tíhová síla, bude větší než síla vztlaková. To znamená ρ2, tedy hustota tělesa, je větší než hustota kapaliny. Když si představíte, jak se zachová těleso, když bude jeho hustota větší než je hustota kapaliny, je jasné, klesá ke dnu. Druhá možnost, znamínko nerovnosti otočíme, to znamená, tentokrát je tíhová síla menší než vztlaková, takže hustota tělesa je menší než hustota kapaliny. V tenhle ten okamžik převažuje vztlaková síla a to těleso plove. Plove na hladině. Jenom z hlediska toho pojmu plove, neplave. No, bojka, plovák, neplavák. Takže to jenom spíš. A třetí možnost. Tíhová síla je stejná jako vztlaková síla. V tenhle ten okamžik by měly vlastně obě hustoty
si být rovny. Tedy hustota tělesa by měla být stejná jako hustota kapaliny. Slyšíte v té mé větě měla být? Těžko najdete těleso, jehož hustota by byla stejná jako je hustota vody. Takže přidám tadyhle proužek nebo čárku nad hustotu a tím vám dávám najevo, že průměrná hustota toho tělesa je stejná jako hustota kapaliny, pak je to v pořádku. Taková situace existuje, třeba dutá koule. A pak ta poslední varianta je, že se to těleso vznáší. To znamená, pokud to těleso byste dali 10 cm pod hladinou, bude 10 cm pod hladinou. Pokud byste ho dali 10 metrů pod hladinu, bude 10 metrů pod hladinou, protože ty síly se vyruší a vlastně neovlivní ten pohyb toho tělesa. Takže tohle to jsou všechny situace, s kterými se u Archimedova zákona můžete setkat. Jinými slovy, jakými způsoby se to těleso, různé těleso, v závislosti na své hustotě, vzhledem k té kapalině, může chovat. A než vám dám nějaké úkoly, tak spočítáme ukázkově jeden příklad. Takže chviličku smažu tabuli a půjdem na něj. Takže pokračujem slíbeným příkladem. Těleso o hmotnosti 60 kg. Bylo ve vodě zvednuto silou 450 newtonů. Určete jeho hustotu. Takže já jsem tady jakýmsi způsobem zapsala ty veličiny, které tady padly. Hmotnost tělesa 60 kg, síla ve vodě 450 newtonů a chtěla bych po vás hustotu tělesa. Jestli si dobře pamatuju, my jsme hustotu tělesa značili rho s indexem 2. Jestli tam teď dáte dvojku nebo T jako těleso je na vás, nebo jestli si tam ten index nedáte vůbec. Co z těch údajů je pro vás podstatné, nebo co jste schopni zjistit? Z hmotnosti tělesa bychom všichni měli být schopni dát dohromady, jak velkou silou zvedáte toto těleso na vzduchu. Při zvednutí 60-kilogramového tělesa přemáháte vlastně jeho tíhovou sílu, tedy m krát g, což bude 600 newtonů. Takže teď jsme v situaci, že víme, že na vzduchu zvedneme těleso 600 newtonů, ve vodě silou 450 newtonů. Otázka zní, jak to nebo proč nám ke zvednutí tělesa ve vodě stačí menší síla. Je to, pokud jste si řekli vztlakovou silou, řekli jste si to správně. Takže vztlaková síla je ta, která vám pomáhá ve vodě to těleso zvednout. Je tam jakoby lehčí. Tím pádem z těchto dvou sil je zřejmé, že vztlaková síla je 150 newtonů. Takže víme, že vztlaková síla je 150 newtonů. Vzpomeňte si na vzoreček pro vztlakovou sílu. Rho GV. A znovu připomínám, to rho není ta hustota tělesa, kterou chceme spočítat, ale je to hustota kapaliny. Takže vztlakovou sílu známe, hustotu kapaliny je to ve vodě, takže taky známe, G tíhové zrychlení taky známe. Jediná neznámá je tam objem toho tělesa, takže vyjádříme. Takže upravíte vzoreček pro objem vztlaková síla lomeno rho krát g. Dosadíme. Vztlakovou sílu jsme si spočetli 150 newtonů. Hustota vody je 1000.
a tíhové zrychlení 10. Takže když si to vydělíte, dostanete 0,015 metrů krychlových, nebo bychom mohli říct 15 x 10 na méně třetí metrů krychlových. No a zbývá výpočet hustoty tělesa. Před chvíličkou jsme si říkali, ρ je m lomeno v. Takže dosadíme. Hmotnost tělesa byla 60 kg. Patnáctkrát 10 na méně třetí je v tenhle okamžik šikovnější zápis, protože 60 dělit 15 umíme, 4 krát 10 na třetí, tedy 4000 kg na metr krychlový je hustota tělesa, kterou jsme chtěli. Takže tímhle jsme si ukázkově spočítali jeden příklad a další příklady budou následovat v domácím úkolu. Takže děkuju zatím.